OK, takže já zdravím všechny učiné druhy, tady Vedr, vítám vás u dalšího Bloons TR6 videa. Dneska se poprvé podíváme na modovanou verzi této hry. Stáhnul jsem si mod, který mi umožní mít nejenom tier 5, jak tady vidíte, 1, 2, 3, 4, 5 upgradeů, ale tier 6. A mám takovýhle věží hned několik. A způsob, jakým se to dělá, je, že tu věž upgradeujete na tier 5, ona musí získat určitý číslo pop countu, konkrétně dneska to bude 100 000 a potom bude mít tier 6, absolutně OP upgrade. Dobře, dámy a pánové, pojďme dneska se podívat na vylepšenýho ultra juggernauta, takže pojďme začít hezky, hele, sharp shots, razor sharp shots a možná budeme potřebovat nějaký peníze, takže předpokládám, že postavit si banánovou farmu asi nebude vůbec na škodu, on to tady zatím zvládne, dáme mu ještě rychlý střely a velice rychlý střely, jo, a on to zvládne. Zaměstnáme jenom jednoho banánového farmáře, protože musíme podporovat lokální biznis, OK, tady v těch těžkých dobách pandemie. Tak dáme mu ještě jednu banánovou farmu, jsem chtěl říct. Tak pojďme mu dát spike o puls, teď už hází konečně spikeovatý koule, dáme ho na last, protože mi přijde dobrý, když útočí jak kdyby směrem dozadu po této linii. Vypadá, že je pro ně úplně nejlepší. A jo, jak už jsem říkal, musíme na něm získat 100 000 pop count, což bude nějakou chvilku trvat, takže jo, pojďme to celý trochu zrychlit. Tak jo, jsme na kole 21, takže pojďme sem přidat jeden radar scanner, ať vidí kejmo balonky, protože to tenhle ten mončičák ze základu neumí. A jo, musím už našetřit jenom 12 000 na Ultra Juggernauta a pak už jenom čekat. Jinak musím, dámy a pánové, říct, že zprovoznit mody do Bloons TD6 je fakt velice zajímavý proces, jo. Pokud se trošku nesnášíte, tak doporučuju to zkusit. Je to fakt strašná otrava, ale povedlo se nakonec. Tak, zaplatíme Ultra Juggernauta, což je tier 5 upgrade na Dark Monkey a za tu cenu bych řekl, že vám dá docela dost jakoby funkcionality. Vidíte, že tyhle ty koule se vám odráží do boku, jo, tohle už jsme všechno viděli v Monkey Marathon. No tak, dáme mu ještě rychlejší útoky, no a má 3700 pop count, jo, a než se dostaneme na těch 100 000, tak to bude ještě doopravdy hodně kol, prostě si dáme pořádný timelapse a až se budeme blížit, tak vám určitě ještě řeknu. Tak, balon číslo, nebo kolo číslo 40, naštěstí díky Benjovi popnu to naprosto bez problému a máme teprve 11 000, takže ještě samozřejmě jdeme dál. Tak já jsme v polovině, jsme na kole 57, musím říct, že vidím, že už docela začíná zaostávat, jo, jakmile přejdou nějaký moaby, tak s tím má problém, myslím si, že od 60 to bude krutý, ale snad těch 100 000 získá, to by neměl být problém pro týpečka, myslím si, že potom už takovýhle problémy vůbec mít nebude, OK? Jinak ještě musím vlastně dočasně, ať to zvládne, můžeme dát třeba tady primary mentoring, jo, má potom lepší útoky, takže jo, myslím si, že až se upgradene na to vylepšenýho, tak už tohle na něj působit nebude, ale to už to hlavně ani potřeba nebude. OK, dámy a pánové, jsme na 92 tisících, to znamená, že teďko v tomhle nebo v příštím kole konečně přijde legendární tier 6 transformace, goddamn. Jsem zvědavej, já jsem se na tohle ještě v screenu nedíval, jenom jsem pověřil, že to funguje. Netuším, co bude mít popravdě za útoky. 100 000, let's go! Big Jagus, dobře, počkej, o co jde, já si musím vypnout autostart, protože tohle je trochu hodně chaotický na můj vkus. Takže za prvý má range úplně po celý obrazovce, vidíte, že tady v rozích mu končí, že dosáhne úplně všude, taky přibyly dvě ability, jedno jsou modrý koule, druhý jsou fialový koule, nevím, jestli tady je k tomu nějaký vysvětlení, protože když na to najedeme, tak nám to nic neukazuje. Tak jo, pojďme pustit další kolo, podívat se, jaký teda má útoky, teď tohle je nezrychlený, jo. Tohle, co jste viděli, je nezrychlený. Bože můj. OK. Takže všechno dostává naprosto instakill. Pojďme to zrychlit, protože takhle jako bychom se nikam nedostali. Ježiši Kriste, to je naprosto nechutný. OK, zapneme autostart, protože předpokládám, že než cokoliv bude výzva pro Big Jaguse, tak to asi bude ještě nějakou chvilku trvat. Co je trošku zvláštní, jak je tady ta černá opička. To je velice zvláštní textura. Kámo, tady se nic jako ani nedostane na obrazovku. Fakt ne. Mě by zajímalo, jak dlouho jako budu muset existovat, nebo nechat tu hru běžet předtím, než cokoliv bude pro něj výzva. OK, trochu vypadá, že se to zabugovalo, minimálně tahle ta věžička, protože mi to ukazuje, že mi viděl 10 milionů banánů. A do zapnuté ability, což znamená třetí abilitu, jo. Tak jsem tady viděl letět nějakou modrou kouli, vidím jich tady dokonce víc, dobře, co když zapneme druhou abilitu, to je fialová koule, jasně, tak tady, o,
Najednou je to single target, najednou míří přímo na svůj cíl a neodráží se ty koule. OK, takže to jsou ty dvě ability, které má. No a já nevím, jestli vás jdu vůbec čekat v téhle normální hře na to, abychom zjišťovali, jak je silný. Já zkusím počkat třeba do kola 100 a uvidíme, jestli se cokoliv změní. Popcorn bohužel nevidíme, ono, jo, jsou to mody, dámy a pánové, OK, mody nejsou exaktní věda. Tak jo, dámy a pánové, jsme na kole číslo 99 a podle očekávání, teda už 100, podle očekávání se žádný balon nedostal zatím dál než tenhle ten Bad Balloon. A jo, tenhle zlon se někam dostává, dámy a pánové, OK. Takže není to obviously všemocná věž, nedokáže zničit úplně všechno, ale rozhodně něco umí. Myslím, že kdybych na ně ještě začal dávat možná jako třeba nějaký staky od inženýra, jak by to mohlo být ještě zajímavější, což asi samozřejmě říká, proč pro boha neudělat, že jo? OK, let's go, jdeme mu dát 10 staků, teda jestli to jde, doufám, že ho tím nerozbiju, protože tyhle ty mody, oni jsou takový... Jo, blbě se na něj podíváte a crashne vám celá hra, ale vypadá to, že teď zatím to celkem funguje a ještě jsme to úplně nerozbili, takže pojďme testovat, jaký kolo je tato věžička schopná zničit. OK, mám pocit, že jsem to možná trochu rozbil. Mně přijde, že ho to nezrychlilo o 6% tady ten ultra boost, ale tak jako třeba o 600, minimálně ta hra se na to tváří, no nevadí. Kamo, tohle nevypadá v pořádku. Já jsem mu dal 2 staky a tady těch koulí je fakt zbytečně moc. Nejde. No jo, dámy a pánové, kdybych vám někdy řekl, že samotná Dart Monkey, ještě její jako nejlevnější tier 5 upgrade, si soluje kolo číslo 112, tak byste mi asi nevěřili, což pochopitelně normálně ani jako možný není. Zatím se nejdál dostali někam sem k tomuhle Luganrovi, ale v tomhle kole vypadá, že zrovna jsou docela bez šance. Každopádně, já bych rád zapnul, pojďme zkusit zapnout tuhletu abilitu, kdy on útočí jenom takhle napřímo. Jo, a vypadá to, že je s tím mnohem silnější, kámo, jeho vůbec nic nezajímá, jakmile má tohleto zapnutý. A ani na to není velký cooldown. Což zapneme tuhletu modrou kouli, co teďko vlastně, jo, on na chvilku střílel ještě takový obrovský modrý koule, ale vypadá to, že vystřelil třeba jenom 2 nebo 3. A jo, stále si to uní. OK, chci najít jeho limit. To je takový bordel, vždycky na začátku toho kola. To ani ta hra ani nestíhá vypočítávat, kde všude ty koule prostě mají být. Oni se rozletějí úplně jako do všech krajů tady. Damn, to je pěkně šílený. Dámy a pánové, kolo číslo 122 a chodí silnější a silnější bílíčka, který už tenhle ten karonek ten nezvládá, teda zvládne je, pokud zapnu tuhle tu abilitku. Tak zničí úplně všechno, jakože to přestane existovat, to prostě vymaže, jak zmáčknete control delete prostě, teda shift delete, sorry. Asi teoreticky bych ještě mohl zapnout Homeland Defense, ale tyjo, fakt se bojím, aby to tu věžičku nerozbilo, protože stát se to může a neobjevil bych potom její plný potenciál, takže zatím to nechám být a zapnu to až v případě nouze. OK, tenhle ten fialový pán se dostává nějak moc daleko, dáme mu trošku fialový medicíny. Nice, problémy vyřešeny, ale jo, vypadá to, že se dostáváme asi docela na limit, kde tý modovaný tier 6 věžičky. Mimochodem, tady ta modrá věc, tak to je jedna velká modrá koule, jak jsem zjistil. Počkej, až tady bude BADčko a pošlem jí tam, protože je to celkem sranda, jak moc je silná. No, prostě mi z toho praskne hlava z těch koulí. Fakt je úplně, dívat se na to je strašně... Svrnk. OK, hodně DDTček, tak počkej, pošlem tam jednu velkou fialovou kouli. Jo, hele, myslím si, že jsem se trefil a vidíte, že to DDTčko přichází už prakticky rozbitý. Takže jo, tyhle ty abilitky dělají fakt hodně. OK, zapneme na chvilku tenhle ten boost na rychlost útoku. Nevím, jestli to něco dělá, mám pocit, že rozhodně to můj počítač nestíhá počítat. Chudák, pojď kámo, co zvládneš, pošlem tam jednu velkou modrou. Krázo, jak to s těma, ty to prošlo těma balónama jak máslo. Fajn, dáme a pánové, protože začínáme pomalu a jistě nacházet limity tady toho modifikovaného Dart Mončičáka. Jsme na kole 133 a pořád to ještě dokáže vyčistit, když zapneme tuhle tu abilitu, ale jo, myslím si, že je docela bezpečný odhadnout, že tak během jako 5-10 kol by přišlo kolo, který už prostě nezvládne. Nemyslím si, že na tohle to potřebujeme exaktní vědu, protože tyhle mody jsou stejně naprostá šílenost. A dámy a pánové, dejte mi v komentářích vědět, jakou příští tier 6 věž byste chtěli vidět. Řekl tady hromada mek, já se třeba těším na tier 6 Super Monkey Legend of the Night, ale jo, nebudu vám nic dalšího spoilovat, myslím si, že tohle to jako ukázka stačí. A jo, bude všechno pro toto video, já vám moc děkuji za sledování, mějte se krásně dámy a pánové a zatím čahoj. Hey!
Stop, video skončilo, ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, kteří pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně. To jsou takový bozy. O můj bože, to jsou borci. Respekt.